Neslete na mě. Buďte ticho, poslouchejte, co vám říkám. Já jsem si objednal zboží. Ale vy jste mi poslali mail, že prostě mi to dodáte. No zboží jste si jen objednal. To je dárek, jo? A já prostě, kde to pobývám, starý? Kde to prostě, kurva, koutím vás? Tak se dívej něco, prostě! Ale prostě, nesem mě, vole! Tak se podívám, vole, tam jdete! Bude nějaký papíry, vole, tak se podívám, co to tam je! Jste do mě strčil, kurva! Co? Tak si to dáš, tak si to dáš!